Tak, a je tady další perfektní den u nás doma ve Studenicích. Dneska je sobota, užiju si volna a trochu se protáhnu. Po cestě si dám čaj, to je takový můj rituál. Co pak to je? Iced tea? Ten já nerad! No nic, je čas na domácí práce. Zažeňte noční můry oplýtvání energiemi. Itong má výjimečné tepelně izolační vlastnosti, díky kterým ušetříte. Užívejte si teplo domova z Itongu. Přesvědčte se na netoptezbytečně.cz.